Znáte tu situaci. Přijdete například do restaurace, chcete si objednat jídlo a pití a trénovat češtinu a číšník nebo servírka slyší váš akcent a začnou mluvit anglicky, německy nebo jiným jazykem. Ach jo, co s tím můžete dělat? Já jsem Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince a ukážu vám pár strategií, jak můžete reagovat. Češi si často myslí, že cizincům pomáhají, když mluví anglicky, německy, španělsky. Někdy to může být pravda, ale často vy chcete mluvit česky a trénovat. A to je moc dobře. Takže, buďte prosím tolerantní, ale řekněte Čechům, že studujete češtinu a potřebujete trénovat. Jak to můžete udělat? Tady je pár tipů. To je super, že mluvíte anglicky. A můžete mi prosím pomáhat mluvit česky? Potřebuju trénovat češtinu. Promiňte, můžeme mluvit česky? Učím se a potřebuju trénovat. Děkuju. Děkuju, že mluvíte anglicky. Já studuju češtinu a musím trénovat. Můžeme prosím mluvit česky? Aha, vy mluvíte anglicky. Já studuju češtinu a mluvím česky jenom trochu, ale trénuju. Můžeme mluvit česky, prosím? A jeden můj student všude reaguje. Moje učitelka mi říká, že musím mluvit česky. Můžete mluvit česky, prosím? Nebojte se. Češi ví, že čeština je těžký jazyk a obvykle ocení, když se někdo učí česky. Pomůžou vám. Usmívejte se. To musíte naučit vy nás, Čechy. Používejte ruce, nohy, tužku, papír, cokoliv. Můžete se taky podívat na tuhle stránku. Najdete tam fráze, jak reagovat, když nerozumíte. A pamatujte si. Je to jenom trénink. Když to nepůjde dobře dneska, půjde to dobře zítra. Hledejte situace, kde můžete mluvit česky, buďte trpěliví a nevzdávejte to. Hodně štěstí.